Tož zdravičko. Dívejte, předem bych jsem chtěl říct, že nejsem šofér, který by měl poučovat, nebo říkat něco, jo, ať to neberete špatně. Ale chtěl bych vám dneska ukázat jednu takovou vychytávku. Někteří o tom asi víte, co jezdíte, někteří ne. Je to dobrá věc pro ty, co budou začínat, mi to nikdo neřekl, Já jsem se to nedozvěděl od žádných svých českých kolegů, já jsem se musel o tom bavit s klukama z Polska, abych zjistil, že něco takového existuje. Ti, co jezdíte Anglii, tak jistě víte, že Border Facility Island, Savington, neboli celnice, co tu je, je někdy funkční a někdy nefunkční. Někdy to funguje stylem, že přijdeš, stojí v lajně 3-4 lidi a někdy přijdeš a stojí v lajně 40 lidí najednou. Soudruzi z Anglie proto udělali aplikaci, kde už můžete se zaregistrovat dopředu pomocí online systému. Má to několik výhod a my si dneska ukážeme, jak na to a co a jak budete potřebovat. Co na konci budete mít, když tady tenhle ten postup uděláte? Dostanete už při příjezdu takovou průkazku. Předem se omlouvám všem, co umíte anglicky, za moji výslovnost, jo? Budu se to snažit rovnou překládat do češtiny, ať to nemusím mluvit, protože se tu nechci ztrapnit. Co se týká mojí angličtiny, tak já relativně zvládám psanou angličtinu, ale co se týká mluvené angličtiny, tak já jsem úplně, ale úplně v dupě. Já jsem to musel přerušit, bo jsem si šel už vyzvednout papíry, takže lístek už vám neukážu. Mimo jiné, abyste dostali tuhle tu kartičku Priority Pre-Notified Arrived, Arrived je to správně, tuším, což znamená prioritní předem ohlášený příjezd, tak potřebujete k tomu aplikaci. Odkaz ke stažení té aplikace máte v popisku dole videa a my se teďka vrhneme na tu aplikaci a uvidíme se teďka v mobilu, co a jak budeme dělat, ať to máme všechno eňoňuňo. Tak, já doufám, že mě teďka slyšíte a všechno, co udělám, vy uvidíte taky. Takže, zapneme si tuhle tu aplikaci, kterou máme. Atent and Island Border Facility. Tu, jak otevřete, tak se vám rozjede tahle ta aplikace. Tady už vidíte, že já už mám všechno hotovo, ale pojďme úplně od začátku. Potom, co se vlastně stáhnete aplikaci, dáte... Zadáte I am driver a vyplníte všechny tady tyhle ty věci. Takže e-mailovou adresu, znovu potvrdíte e-mailovou adresu, heslo, znovu potvrdíte heslo a potom napíšete číslo vašeho auta, které máte SPZ-ku, dáte country, z jaké jste země, jo, telefonní číslo. Napíšete svůj telefonní, prostě svoje telefonní číslo napíšete, potom tady máte, jaký jazyk preferujete a nakonec máte, jak chcete, aby vám přicházelo upozornění, jestli SMS-kou nebo e-mailem. Tak potom, když vlastně už to máte hotovo, nebo hotovo, jak to říct, když jste se zaregistrovali, tak potom, co si stáhnete tu aplikaci a už máte zaregistrováno, spustíte aplikaci a vlastně nový soubor nebo novou žádost o zaclení nebo vyclení uděláte pomocí tohohle z toho plus. A potom tady máte start transitního procesu nebo k ukončení transitu. Jo, pod nás budou prioritní vždycky starting nebo ending. Tedy pro nás je teďka, že vyjíždíme z Anglie, tak kliknete na starting a pokračujeme. Potom, co vlastně tady tohle to rozkliknete, tak vám vyjede takovej text. A my začneme. První otázku, nebo na co se nás první ptají, je, z jakého přístavu budeme odplouvat, nebo jak opustíme Anglii.
sami víte, že to vyplňujete i v papírové podobě, takže vyberete, jestli pojedete Eurotunelem, nebo poplujete z Douvru, nebo z toho druhého přístavu. Já popluju z Douvru, takže dám Douvr. Dalším pointem tady je local reference numbers, referenční čísla, což znamená jako LRN. Vy to znáte, posílá vám to váš dispečer. Tak ty tady zapíšete a potom, co to napíšete, tak tady je potom otázka, jestli tohle to má nějaké speciální časové okno nebo něco takového. Ne, nemá. Jestli máte ještě další číslo, dáte add a vyjede vám kolonka pro další číslo LRN, protože těch čísel může být několik, že ano. Následně se vás zeptají, jestli máte ještě nějaké referenční čísla, ostatní referenční čísla, jestli dáte ano, tak jestli máte MUCR číslo, dáte ano, jestli ne, dáte ne a zároveň vám hned vyjede poslední kolonka, jestli máte GMR. Vy kliknete, že ano, protože GMR musíte mít. GMR tu napíšete, potvrdíte a pokračujeme dál. Potom je do you need, jestli vy musíte mít nebo potřebujeme, need je potřebovat, tak jestli potřebujete razítko na nějaký cities, nevím, co je cities, jo. Nebo ATA, neznám tady ty, takže klikám ne, ne. A jestli máte nějaké jiné celní dokumenty z nějaké jiné celnice, třeba v Anglii, tak pokud ano, kliknete ano, pokud ne, klikáte ne a pokračujete dál. Potřebuju a pokračujeme dál. Teďka je to vlastně o detailech toho, kde to chcete vyclít, takže první si vyberete Savington, což je vlastně Ashford, je to jediná možnost. Potom jim tu musíte vyplnit očekávaný příjezd. Očekávaný příjezd máte vlastně 4 dny dopředu, si už to můžete naklikat a oni tu pro vás ty papíry 4 dny dopředu mít budou. Dneska je ale úterý 2., takže klikáme na úterý 2. a zeptají se vás na očekávaný příjezd. Očekávaný příjezd doporučuji dávat opravdu, kdy přijedete, protože potom to závisí dál, co se bude dít, nebo dál, vysvětlíme si později. Takže teďka je 12 hodin, tak klikám od 12 do 18, potvrdím, že jsem všechno udělal a zakládám. Potom... Tak, pokud jste tady tuhle tu žádost úspěšně odeslali v elektronické podobě, najdete ji na hlavní stránce té aplikace v procesu. A teďka jsou dvě věci, které můžete udělat. Máte na výběr, buď budete někde stát a čekat, třeba když čekáte na Ashfordu, tak můžete zůstat na Ashfordu a čekat na SMSku, až vám přijde, že jsou vaše celní papíry hotové. Nebo je tu druhá možnost, ta lepší, že, nebo pro mě je to pohodlnější, že přijedete, ale pozor, při příjezdu do Savingtonu musíte jet pomalu, tak ať vás sejme kamera, ať vám přečte kamera SPZku, nesmíte tam vletět. Ona totiž má problémy číst SPZky při vysoké rychlosti. No a posléze pokračujete tak, jak znáte z videa, pokračujete k budkám, kde vlastně vám dají ten žlutý papír o tom, že vlastně jste očekávaný příjezd, přednostní očekávaný příjezd. No. A teďka vám prostě přijdou buď SMSka nebo ne. Když už vám přijde SMSka o tom, že jste vlastně můžete tu přijet a máte papíry vybavené, přijedete, vezmete, odjíždíte. Pak když tu přijedete ale dřív, než vám přijde SMSka, přijde vám zároveň hned SMSka o tom, že zaregistrovali váš příjezd a že vás prosí, abyste počkali v kabině. No a to je všechno. Dají vám papír a potom, až vlastně máte papíry, tak s tím žlutým papírem můžete předběhnout celou tu lineu těch šoférů, co tam je, a jdete v exportu v Customs 1, mají to jenom dole, jo, jenom v jedničce, vlevo na konci jsou okýnka, zelený papírek, hodím fotku, tam přicházíte, odevzdáváte žlutou kartičku, dostáváte dokumenty, červený papír pro exit a odjíždíte. Já doufám, že vám tohle to pomohlo, je to krása na ušetření času. Já tohle to vědět dřív, určitě bych se nezlobil, kdyby mi to někdo řekl, bohužel mi to nikdo neřekl. Až po vlastně roce, co jezdím tady do Anglie, jsem se o tom bavil s kolegou, co se bavím s jedním Polákem, a Konrad mi napsal, že něco takového existuje, takže doufám, že to pomůže i vám. Sorry za moji angličtinu, věřím, že někteří jste se pobavili, ale funguje to, apka ušetří dost času, když spěcháte,
a hlavně můžete, když už víte a jste třeba zná někde ve Skotsku a víte, že prostě pojedete dolů, tak už jim to můžete dát dopředu, oni to připraví, pak jenom přijíždíte, vyzvedáváte a adios. Mějte se krásně a amigo.